Tak, dobrý večer, vítám vás při vašem podvečeru věnovaném Vysoké škole umělecko-průmyslové. Dnes zde srdečně vítám docenta Froňka a pana docenta Němečka, kteří oba společně vedou ateliér produktového designu. Společně vlastně v době studií ještě na umělecko-průmyslové škole založili studio Hongui Chorchoj. Společně vystavovali například s paní Evou Eisler nebo grafickým studiem Nybert v Radio House Gallery v New Yorku. Zabývají se širokým spektrem designu od velmi konceptuálního přes realizaci interiéru až po urbanistické studie. A od roku 1999 jsou vedou ateliér produktového designu na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Díky, že jste přijeli. Dobrý večer, dámy a pánové. My asi začneme hnedka tou slideshow, ať moc nezdržujeme, že obrázku máme hodně. Já jenom všechno tady o tom začátku bylo asi řečeno. Možná hnedka asi pouštějí. Srdce nepsi. Tady je takový žertovní obrázek, už prastarý z roku 1990, kdy jsme už teda po několikáté vystavovali na milánském veletrhu. Jsme si dovolili takovou drzost, že jsme ještě jako studenti Vysoké školy umělecko-průmyslové si zaplatili stánek mezi komerčníma firmama a svoje produkty a vlastně první prototypy jsme tam hnedka mezi těma profesionálníma firmama ukázali. To vlastně tenkrát v těch 90. letech bylo ještě výstaviště uprostřed města, nebylo tak obrovské, jako je dneska. A opravdu kousek od nás vystavoval Kartel a takový renomovaný italský a světový značky, takže to pro nás byl opravdu skok do hodně hluboké vody. Ale dá se říct, že od té doby už opravdu máme je řadu přátel, s kterými se stýkáme na těchto designových festivalech, takže spoustu kontaktů přinesla i tahle ta naše amatérská mise mezi tyhle ty profesionály. My jsme po Miláně jezdili se starou Čezetou, což se s plechovým prasetem. Měli jsme to polepený našima cedulkama. Tohle to už jsme tam vystavovali teda v jedné galerii. A možná i díky tady zaparkovaný motorce tenkrát na naší výstavu, už teda uprostřed města, to nebylo na veletrhu, přišel i legendární Achille Castiglione, takže jsme tam s nimi mohli pár slov prohovořit. Další pouštějí, když chlebíčky nepouštíš. Tady to je vlastně naše sestava, protože ta práce, kterou děláme, tak bychom nikdy nezvládli dělat sami, že my jsme spíš ta kreativní a organizační složka. Tady vidíte architekta Ondřeje Kopečného, který má za sebou řadu projektů, který si později ukázal Juro Smoleně, Katku Hroncou, Daniela Gonzálese, Štěpána a naší sekretářku Blanku. Další pouště. Toto je naše studio, máme krásný ateliér na Libeňském ostrově, který byl lehce zasažen povodní před pár lety, asi do dvou metrů. Ale tohle je krásná Bauhausí budova s krásným ateliérovým oknem a my tam všichni takhle pracujeme u jednoho velkého stolu, neustále se překřikujeme a debatujeme a hádáme se. To vlastně to je původní z 30. let ateliér původně stavěný Otakarem Novotným a později vlastně Honzovým tátou. Tady to vypadá jako romanticky ve sněhu. Další. Tady už se pustíme do naší práce. Navrhujeme různé typy předmětů. Tady vidíte hodinky pro firmu Prim. S Primem máme dlouhodobé vztahy. Vlastně pro ně jsme realizovali nebo spolu s nima řadu zakázek pro různé klienty. Byly to taky jako malosériové zakázky, nebo 100-kusové, nebo 200-kusové série, kde jsme vlastně navrhovali jak pouzdro, tak ciferník,
ručičky vlastně kompletně, kompletně ten vnější obal toho, toho, toho strojku. Tady je další, vlastně, další typ pro ministerstvo průmyslu a obchodu. Později se z toho stal sériový produkt, říkáme tomu cylinder, byli válec, velmi jednoduchý. To jsme dělali ze studia Marvel s Jirkou Karáskem konkrétně, kdy ten ciferník má, má ty, na té lunetě vyfrézovaný reflexní nebo zářící drážky vlastně v druhé úrovni. U Primu je skvělý to, že vlastně zpracovává ty těla těch hodinek z masivního kovu, obrábí to na nejmodernějších CNC strojích a trošku, nebo je s nima dobrá spolupráce, je to takový poměrně jednoduchý, rychlý proces. Tohle je náš, naše velká zakázka, kterou jsme dělali pro Pilsner Urquell, kdy jsme vlastně navrhovali celosvětovou sklenici, která musela být na noze. Nebyl to teda půl litr klasický, co se týká vizuální podoby, ale přestože to třeba objemem byly půl litrové sklenice i vyšší, byla se celá škála od malinkatý pro Japonce až pro pintu pro Angličany. A vlastně co bylo u tohohle toho projektu důležitý, že jsme vlastně museli ten tvar navrhnout tak, aby byl velmi těžko kopírovatelný, aby byl na hraně vyrobitelnosti, takže jsme sválně ten štýlek, tu nožku hodně, hodně zúžili a přesto je velmi pevná, přesto se nikdy v tom, místě ne, nemůže, přesto v tom místě nikdy nemůže prasknout. Ta spodní podstava je embosovaná, neboli je na tom nějaký nápis vytlačený, horní část je klasicky fouknutá, celý je to děláno na automatech u firmy Schott-Wiesel v Německu. Pro nás ta zakázka byla důležitá v tom, že by vlastně celosvětově rozpílená v těch sklenice dělalo 5 milionů hnedka na startu, takže to je samozřejmě velká práce, velmi zodpovědná. Ale když jsme podepisovali smlouvu s Pilsner Urquell, což je dneska, jak možná víte, jihoafrická firma, s managementem v Londýně vůbec s tím neměl co dočinění marketing tady v Čechách, tak přišla opravdu 50-stránková na tlustým papíře smlouva, kde kdyby se cokoliv stalo, že nějaká taková podobná sklenice existuje, nebo by jsme byli z důvodu právě autorských napadení, tak bychom všechno zaplatili, veškerou výrobu, všechno. To byla naprosto smrtící smlouva, ale jsme tu zakázku fakt chtěli, tak jsme to udělali a naštěstí se nic podobného na světě neobjevilo. Takže aspoň můžete vidět podle toho, jaký jsme blázni. Tady to je úplně jiný produkt, velmi tradiční, jednoduchý, kompletně ručně foukaná, tažená sklenka, vyrobená pro moravské sklárny, navržená a vyrobená moravskými sklárnami, jak se to jmenuje, moravské sklárny Pirna. A s tímto výrobcem jsme pracovali na začátku 21. století velmi intenzivně, ale jak už to tak bývá, tak se tam management se změnil, původní majitel zemřel a dnes bohužel už se tomu designovému sklu věnují jenom velmi okrajově, i přesto, že vlastně s tímto setem prorazili na západní trhy, poměrně hodně se to prodávalo, byl to velmi úspěšný set, dostalo to hlavní cenu na veletru Ambiente, takzvaný Design Plus, je to v muzeu ve Frankfurtu, a přesto ta firma to neumí dál prodávat, takže teď s nima budeme právě řešit, co a jak s tímto produktem dál, že to možná dáme jiné firmě, pokud se nám to podaří, přesune se to k jinému výrobci, což se dá říct ve světě celkem běžné. Když se podíváte na design z celého 20. století, tak pokud ta věc se vyrábí třeba 30, 40, 50 let, tak za tu dobu běžně vystřídá několik majitelů, několik výrobců. Takže teď nás čeká podobný proces tímto setem. Tohle je podobná práce, podobnou technikou, ručně tvarovaného skla pro americkou firmu Steuben Glass, která měla být vlastně vyráběna kompletně v Čechách, i přestože měla nést cedulku Made in USA, ale nevíme, jak to s tím dopadne, protože vlastně všechny americké sklárny, ty velký, zkrachovaly a tady to funguje teď jenom jako značka. Původně to bylo určeno jako na ambasády a pro Bílý dům, ale
My jsme jenom to navrhli a udělali si prototypy, nevíme zatím, co s tím bude dál. Tady to je úplně jiný typ produktu, to jsou naše objekty, malosériové věci, které děláme ve spolupráci se sklárnou Cavalier Glass, která využívá technologii borosilikátového skla, kde vlastně s těmi trubkami pracujeme jako s kovem a vlastně postprodukčně se řežou, sváří na takových obřích soustruzích. Tady to je opravdu velikost přímo ježíškovská přes 20 vejška a je to vlastně z jednoho kusu, je to propojený. To jsme dělali pro Jihlavskou galerii Mariho Mose v limitované sérii a v různých provedeních. Další tam bude. Tady to je stejnou technologií, víc produkt, ale taky malosériová věc pro firmu Mosi, uvařená taky z jednotlivých elementů z průmyslu vyráběných trubic, z ručně vyfouknutého základu a té horní čepice, taková jako typologicky lampa, ale přesto je to taková jako zvláštní věc z jednoho kusu s tou přizvanou technologií těch drátů. Asi 1,60 m, je to poměrně velký objekt. Tohle je náš starý stůl. Je to už produkt z konce minulého století, kdy jsme začali pracovat s uhlíkovými vlákny a s takovým biomorfním přírodním varováním našich návrhů. Tohle to jsme navrhli pro firmu Techo a mělo to připomínat jakýsi letadlo nebo nějakou mimozemskou civilizaci. A musím říct, že to dělala jako garážová firma opravdu po hrozně malé sérii. Přesto ten produkt do každého detailu vypadal dokonale. Ten laminát, ta struktura těch uhlíků byla perfektně vyskládaná kolem vlastně šuplíků a všechny průduchy. No, vypadalo to prostě jako, kdyby to vyrobila Vitra nebo nějaký renovovaný výrobce, ale byl to pochopitelně velmi nákladný produkt, který neměl dlouhý život tím, že by to našlo moc zákazníků. A pak tohle byl poměrně velký úspěch, sériová věc navržená pro sklárny Cavalier, ale distribuovaná ještě Crystalexem, kde to trošku vázlo. Oni na tyhle ty nové věci vytvořili speciální značku, ale já chci mluvit konkrétně tady o té technologii svařování skla, které jsme tam společně s jejich vývojářem Karlem Krajcem dovedli až do těchto produktů. Je to vlastně ten vnější plášť, je sériově vyráběná trubice, která je velmi přesná, která má pěknou optiku. Je to vidět, že to je dokonalý produkt sám o sobě. A dovnitř je vložena a provařena ta vnitřní část, která je opískovaná, hovoří tam tuhle tu kapku. Byla to taková naše ikona v té době, kterou prodávali renomované obchody a galerie, ale v řádech 10 000, jo, byl to produkt poměrně úspěšný. Přestože my jsme jim to normálně prodali, nás už jako by to pak dál nezajímalo, jak ten prodej, tak jeho marketing. A tady u toho bych se ještě pozastavil, protože v Cavalieru v té době, kdy jsme tady ty dvoustěnné věci zkoušeli, vzorovala i renomovaná firma Bodum, a protože Cavalier si to nezapatentoval, tak Bodum to začal pak vyrábět v Číně a má s tím do dneška veliký úspěch a má tu sklenici vlastně celosvětově patentovanou. Takže je trošku předběhli, ale naštěstí už teď je Cavalier Glass nový management, který se o tyhle ty případy velmi stará a pracuje s tím, ale uvidíme taky, jak to bude dál. Před asi 3 lety jsme začali spolupracovat s firmou Bohemia Machine, což je výrobce zařízení pro sklárny a jsou to prostě výrobci strojů různých brusných plošin a různých doplňků pro sklářskou výrobu, ale oni vlastně sídlí ve Zpětné nad Sázavou
a pan Trtík, majitel firmy, když viděl, jak to tam vlastně po pádu Crystalexu zkrachovalo, jak tam odchází ze skláren dělníci i management po desítkách let práce, opravdu s brekem, tak se rozhodl ze dne na den, že prostě všechny peníze, které má, tak vloží do svého nového projektu, založil sklárnu a opravdu na podzim letošního roku se rozjela výroba jeho novém provozu ve firmě Poma, jak jsme vlastně upravili trošku ten název Bohemia Machine a my tam toto působíme jako umělečtí ředitelé a měli jsme povinnost vlastně si k sobě vzít ještě další kolegy. S náma spolupracuje na tom projektu Jura Pelcel, Maxi Velčovský, Mária Hostinová, Daniel González, ale ještě vlastně zesnulý Jezvan Wiesner nám navrhl taky kolekci a to jsou vlastně věci, které jsou dneska úspěšně distribuované této firmě. Tak já mu předám teď mikrofon, já jsem tím napít. Jenom taková legrační nebo spíš zajímavá historka tady k tomu setu je, že když byl ten Jirka Prtík jako majitel prezentovat své výrobky v Mexiku, tak zjistil, že tamnější Zara tyhle ty naše věci přesně okopírovaný prodává. A to teda je díky tomu, že někdo okopíroval v Číně, začali vyrábět, my to od nich koupili a začali to distribuovat jako by pod svou značkou, takže se to soudně řešilo. A oni to skutečně teda museli stáhnout z toho prodeje a tak nás to samozřejmě potěšilo, že nás Čína kopíruje. Ukázalo to teda kvalitu toho setu. Teď jsme za ně dostali v podstatě nejprestižnější ocenění Good Design v Chicagu, což je vlastně jako je tady v Evropě Red Dot, tak tam je Good Design, který je vlastně daleko rozsáhlejší než ještě ten Red Dot akorát. Možná nejte jenom tak známý. Já to budu pokračovat. Tohle je jedna z prvních věcí, co jsme dělali kdysi pro Cavalier, kdy jsme měli využít teda jejich možností toho borosilikátového skla. Bude spoustu věcí, které jste tady viděli, jsou z toho varního borosilikátového skla, který umožňuje daleko jiný zpracování než to normální sklo jako tohoto typu. A například umožňuje to, aby se to sklo svařovalo, že se vlastně udělají nějaký molotovary, a ty se potom svařujou, tak chová se to trošku jako kov, jo, dá se to pohejbat, dá se to brousit a svařovat. A samozřejmě to potom vydrží ten var, jako to tady vidíte, zrovna u týhlectví, to je opravdu z roku 92, nebo je to strašně stará věc, on se to luk. Akorát se teď po letech zase k tomu vrátili, tehdy nacpali peníze do forem, a pak ten management se tam zbláznil a formy dal do sběru, protože potřebovali prostě snížit skladové zásoby, no a teď ty formy zase znovu vyrábí. A to už je jiný majitel. To jako i takové věci se dějou nesmyslný v tom průmyslu. Tady už jsme se trošku vzdálené od skla samotného nebo nápojového. Je další firma, ve které působíme jako direktoři, jmenuje se Brokis a jsou to výrobci svítidel na Vysočině. Je to firma s dlouhou tradicí, hlavně v tom opalovém skle, který dneska je velice těžký vyrábět vzhledem k ekologickým omezením. Oni to umějí, mají na to technologie a vyrábí pro spoustu italských firm, protože jsou i z části vlastněný firmou italskou, která vlastní třeba Artemide, takže se tam ty opálové věci, co známe z Artemide produktů, vyrábí tak na Vysočině. No a takže jsme tam navrhli nějaké věci, svítidla, tenhle se jmenuje Teo, když se zrovna na Michal vynavadil si, tak taky panáček. A celkem tam druhý, tam ještě byly druhá fotka. Je velice úspěšná teďka ta firma s produktama, který designuje naše studentka Lucie Koldová. S Danem je fetem, že jsem si nevěknul mobil. Takže tam
vlastně jsme poskladili taky nějaký tým designerů, který se věnují těm dalším věcem. Tohle je legrační věc, taky oceněná i v zahraničí u nás. Je to znamená organická podlaha, je zase docela vtipná firma v Čechách, která se zabývá těma podlahama kazetovejma, jak historického typu, tak právě chtěli něco moderního, organického, takže tohleto je taková s takovým tvaroslovím, jako se spíš ze 70. let. Tohle je naše první věc s tonem, co jsme dělali. V podstatě první věc, jenom jak někdy ty cesty toho marketingu jsou splititý. My jsme v tonu byli na začátku 90. let, ještě s design centrem, kdy oni se pokoušeli nějakým způsobem tam nakopnout tu svoji výrobu, ale bylo to pořád takový ten starý systém, kdy je zajímavý jenom plný vlaky 16. do Ruska, to bylo všecko, nebyli schopni přemýšlet o ničem jiném, než jak vytvořit novou židli s kombinováním starých tvarů, který měli na skladě. Bylo to tristní naprosto, ale před pár lety se změnilo vedení opět, začali uvažovat úplně jiným způsobem, začali poslouchat, co říkají designéři, co říkají marketingoví specialisti a tu firmu začali obrozovat. A tehdy jsme se tam znovu ocitli, byli jsme strašně překvapeni, co se s tou firmou stalo, jak to tam vypadá, jak to tam funguje, jak jsou zorganizovaný. A uvažovali jsme, že bychom něco dělali a první, co jsme říkali, pojďte uděláme spolu sáníky, protože to se tak jako nabízí, že to je takový skvělý produkt, který je doplňkem k těm židlím a může zaujmout nějakým způsobem ukázat na tu firmu zase, že je schopná dělat jiné věci. A oni jako na to neslyšeli tehdy, a pak zavolali asi za půl roku, že sponzorujou nějaký film o Hurvinkovi a že by potřebovali okamžitě vyrobit 50 sánek na nějakou promo akci v kinech. Takže se strašně rychle ze skic, které existovaly, se strašně rychle vyprototypovaly ty sánky, jenom takový, aby vypadaly, nesmělo se s nimi na sníh třeba, protože byly lepený lepidlama, které se rozpouštěly vodou a podobně a byly udělané z buku a prostě jenom pro oko, ale tím pádem se vyzkoušela ta technologie, udělaly se formy a pak se teda dneska se ty sánky vyrábějí sice v malých sériích, jsou to jako desítky kusů ročně, protože oni jsou sami o sobě velice drahý, stojí asi 10 000, ale jsou už z jasanou a jsou to prostě takový, je to věc, která je čistě vhodná pro marketing, ale ne, aby na tom vydělávali v první řadě. Ale nicméně to bylo na naše první spolupráce s Tonem a od té doby se pár věcí podařilo. Tady jsme zase zpátky u skla. Tohle, ačkoliv to úplně nevybrali, Moser, který před pár lety taky chtěli se pustit trošičku do modernějších tvarů a do ne tak zdobných věcí. Takže tady je věc, která může fungovat jak hladká, tak jsme uvažovali o možnosti nějaké rafinace toho skla, a to především právě na tom štýlku, na té nožičce. Ta věc se jmenuje gradient, díky gradaci toho štýlku a prostě buď to existuje holá, anebo se brousí, hranuje se ta nožička v takových klasických mozorských ploch. Tady je hezká fotka od Salima Essi. Zase další příklad toho, jak se používá borosilikátový sklo, který se může svařovat. Takže máme několik takových stromečků, který se jmenují Lipka pro takovou dynamickou firmu svítidlovou Lasvit, která má svoje pobočky v několika metropolích převážně asijského světa a soustředí se na velice drahý obrovský lustry do oper a lounge barů v různých drahých hotelů. Ale jsem tam přistřihnul i něco takového modernějšího, takže to je taková malinká Lipka, existuje i větší, tenhle je asi 2,5 metrová věc. Lepší fotka, lepší fotku nemáme. Pro Lasvit jsme dělali tuhletu věc, která se jmenuje Magio. Je to zase foukaný sklo, zrcadlový. Samozřejmě jsou to věci takové, které nejsou určené pro nějaký velký, jakou velkou výrobu, je to taky kusovky.
je první židle, co jsme dělali s turnajem, jmenuje se Šanghaj, protože jsme ji vytvářeli na přesně jakoby jako výstavu do Šanghaje, která probíhala v průběhu Expa, kde jsme kurátorovali a dělali expozici takových asi 12 nebo 9 kusů designu vytvořeného na nějaký téma. Každý designer dostal nějaký svoje téma a to zpracoval v tom svém materiálu, v tom svém předmětu, který měl vytvořit. Další taková maloseriová věc, ale poměrně úspěšná, jmenuje se to Princezna, je to ličící stolek, tomu jedně si potřeba nic udávat, tam asi není tady na tom poznat, že to zrcátko samozřejmě svítí, aby se paní mohly hezky našminkovat. Tohle je taková už židle, která je myšlená právě na sériovou výrobu na větší, na velké série, proto je koncipovaná technologicky strašně jednoduše. Je to jeden výlisek překlišky a dvě nohy taky zase vlastně stejně vyvisovaný, takže minimální množství přípravků, jenom se to spolu slepí a je to hotový, jmenuje se Simple. A to všem sérový díl. No, co říkám? Neříkal jsem to? Já toho blbě mluvím, že jo? No. Teďka to bylo. Já to mluvím, jak já mám teď slyšet. Jo. To nebude nic na tom záznamu. Tohle to je, to možná řekni ty o tom křehký měsí. Já to zvládám všechno. My spolupracujeme dlouhodobě s galerií Křehký, což je vlastně takový podprodukt organizátorů New Designu v Praze, Jany Zjelinsky, kterou vidíme tady na obrázku, a Jirky Macka. A my jsme si vymysleli takový výstavní projekt o příběhu stromu a potom později výrobě stolu. Tak tady vidíte Janu, jak si vybírá ten svůj strom u hraběte Kinského v jeho panství, kde se vlastně pěstují tyhle ty duby, z kterých se pak dělá nábytek, středoevropský dub. A potom vlastně ten jeden strom, který si vyberete z toho, z kterého se ten stůl, strom potom udělá, tak vlastně je to precizně očíslováno a popsáno, aby se to nikde nemohlo potom napile povíchat. Je to takhle uskladněno a vysušeno. A potom z toho nejširšího místa, toho koláče, kde si můžete přečíst opravdu, kdy přesně ten strom byl zasazený na těch letokruzích, tak ten je potom vsazen do středu toho stolu. To obrázek je mizerný, ale potom jsme ještě měli takový koncept, že se na tom provede snídaně obřadně, potom když ten stůl se si po roce tam vrátí zpátky na to místo. To přesně, no to není vidět, tam pod tím je ten pařez z toho stromu. Aha. Vlastně. Ale co bylo hrozně pěkný, že celou tu akci v té továrně dokumentoval fotograf Jirásek a ty fotky jsou vlastně součástí tady toho výstavního projektu. Je to taky samozřejmě velmi malosériová věc. My velmi často střídáme ty dvě polohy až tu téměř výtvarnou, kdy vzniká objekt, kdy nám jde opravdu o technologii, tvar a vlastně nezáleží nám úplně na tom komerčním úspěchu. Prostě hrozně máme nějaký vnitřní tnutí tu věc vlastně stvořit a udělat. A druhý svět je ten ryze komerční, kdy přijde jasná objednávka s jasným termínem, s jasnou kalkulací, specifikací a všema někdy otravnejma a svazujícíma věcma, ale zase z toho vypadne věc, kterou pak si může každý člověk koupit a je dostupná. Nás baví obě dvě ty polohy a obě dvě ty polohy se doplňují a ovlivňují. Tady to je zatím prototyp produktu Lampy, který děláme právě pro firmu Prokis ve spolupráci s firmou Svojtka, s kterou jsme teď udělali novou cenu pro Velkou Pardubickou, ale nás na tom zajímá, že jsou to vlastně dva horké procesy, jak to odlévání kovu, tak samozřejmě tavení skla a jeho foukání. Takže to nežil, že to vytínáme. Cože? Že to
Neřekl jsem, že to je litina. Jsem řekl, že to je sklo pod litinu. My jsme to poznali. No, je to, my jsme tady zase, sice je to produkt, ale je zatím takový taky emotivní příběh o českém houbařství a tvorosloví těch úžasných rostlin, nebo co to je? Co to je? Houba je houba. No to, na co se koukám, na to, to jsou většinou rozmnožovací orgány. No, ale tady máte jenom ten... Plodnice. No, ne, já bych měl plodnice. Celý ústav. Ano, to je právě zajímavé, že vlastně sledujeme jako... Tak já jsem chtěl, aby to byla taková jako rodinka, takový houbaření, co to máme, že ono to vlastně umožní ten tvar de facto udělat, jak chceme, protože těch tvarů je strašný nepřeberný množství a umožní to vlastně ten širm, tu část světelnou si s tím pohrát a tvarovat to, ale měla by to zůstat v té siluetě ta houbička. Jsme zatím jenom u této největší, ale postupně snad rozmažíme tuhletu rodinku. Tohle je špérek pro firmu Belda, kde jsme vlastně ve spolupráci ještě s dalšími návrháři, Maximem Velčovským a sebou Eisler taky tvořili limitovanou sérii pro firmu Belda, která se stará tady v Čechách o třeba korunovační klenoty a realizuje řadu zakázek na jednotlivé kusy šperku, ale má taky svoje návrháře, který pro ně dělají právě tyto malosériové kolekce. Tady je vidět už ten produkt, taký panáček vysící. Tady to je další produkt pro firmu Ton, který se vlastně, jsou vlastně čtyři stejné elementy, které se opakují. Proton. Je to věšák. Tady je vidět ta kolekce, o které mluvil Honza, pro Šanghaj, to byla taková krajina zázraků, kde tam vlastně na tom levitovali jaký abstraktní, víceméně abstraktní objekty od různých designérů, tady to bylo od Aničky Kozorý odpředu, myslím, a uprostřed toho byl takový svítící strom s popisem kolem těch jednotlivých věcí. A tady to je z naší výstavy, kde jsme zahajovali Vídeňský design week v Lichtensteinském paláci, který je sám o sobě takovou obřímní stavbou, kde je všechno hrozně předimenzovaný. A my jsme v té době přišli s nápadem, že uděláme všechny naše produkty, které v té době vznikaly v dvojnásobném rozměru. Protože já jsem akorát viděl, můj Teodor dorostl do těch 3 let nebo 4 let a začal do všeho narážet hlavou a vlastně nevěděl, na co ty předměty jsou, tak jsme chtěli znovu se vrátit do toho dětství, kdy vlastně na tom stole, na který téměř ani nevidíme, tak jsou nějaké podivuhodné předměty a spolu s dalšími designéry ze studia Koivisto Rune a kdo byl z toho Holandska? Makinka Bay. Jsme vlastně zahajovali design week v tomto úžasném paláci, tady tou naší instalací zpátky do dětství. Tady to je trošku neviditelný obrázek, možná na tom pravém dolní vidíte tu expozici, kterou každoročně navrhujeme už asi 5 let pro sdružení Czech Selection, který jsme vlastně iniciovali pro Ministerstvo průmyslu a obchodu. Je to prestižní přehlídka komerční, prodejní na různý světové výstavy. Tady je to vidět z veletrhu Maison Métodže, který probíhal zrovna před týdnem v Paříži. A tam to se vlastně zúčastňuje teď ta nově založená organizace Czech Selection, která sdružuje kvalitní výrobce z Čech, ale je taky možno se tam samozřejmě přihlásit i s další novou firmou, protože to je jako otevřené sdružení podporované Ministerstvem průmyslu. A objíždí to právě tyhle ty důležité veletrhy. Tady bychom vám rádi ukázali pár našich realizací z minulých let. Často se zabýváme rekonstrukcemi objektů. Tady to je továrna, první pražská továrna na Šunku v Holešovicích, v průmyslové části Prahy,
a bývalá periférie, se dá říct. My jsme od investorky paní Víkendové dostali před několika lety tady ten skvělý úkol a vlastně jednalo se o kompletní rekonstrukci vstupního objektu, což je klasický činžovní dům této industriální budovy. Nahoře vlastně je nástavba penthouseů a kancelářských prostor, takže je to takový multifunkční objekt, kde vlastně se podařilo velmi rychle ho celý pronajmout a žije to takým zajímavým svým stylem, protože jsou tam jak kavárny, tak reklamní agentury, tak vydavatelství, tak kanceláře nebo byty. A bylo by to krásné, kdyby právě v těch starých fabrikách se to začalo proměňovat tímhle tím způsobem, kdyby se to jenom nezapálilo a pak tam nepostavilo něco z toho jiného, což je ten častější příklad. Měli jsme to štěstí, že investorka nás oslovila ještě na další objekty, takže v blízkosti tady toho domu teď náš kolega Ondřej Kopeční rekonstruuje nádherný funkcionalistický barák od Jana Rosenberga, který tady ještě nemáme. Tady to je z takzvaného holubníku z té střední části. Samozřejmě tam ponecháváme ty původní prvky, jako jsou krovy nebo různé zdiva a tyhle ty elementy, které tam ovlivňují estetiku celkovou, zanechávají pro genialaci. Velmi často děláme rezidenční projekty nebo soukromé dvě rezidence a tady to je jeden z našich prvních takových větších projektů tohoto typu. Byla v Praze v Lysolajích, kde se vlastně atypicky dovyráběl kompletně celý interiér. Ten návrh budovy dělal Karel Tér, architekt, a jsme potom spolupracovali na celém dotažení objektu, včetně interiéru a zahrady. Velmi často děláme pochopitelně rekonstrukce bytů nebo půd, které je vlastně bývalá prádelna nad koncertním sálem Akropolis na Žižkově v Praze. Tady to je náš první dřevěný dům se zadní akumulační zděnou stěnou a je to ta přední část, je kompletně dřevostavba. Je vidět interiér, je to pěkně spojeno, když se rozeřou ty okenice s takovým zvláštním elkovým pozemkem. Tady to je rekonstrukce na Solidaritě v Praze, dvouletkový domek na velmi úzké parcele 4x10 metrů. Původně to vlastně mělo jenom dvě obytná patra. My jsme vlastně vykutali tam ještě suterén, což některé ty domky měly, ale ne v takovémto rozsahu, jako jsme to udělali tady. A obytnili jsme půdu a vlastně se ten dům téměř kromě fasády celý strhnul a povyměňoval, ale ta fasáda jeho a ten charakter té řadovce zůstal teď nezměněný. Tady je vidět z toho hodní části. Byla to poměrně drahá, velká rekonstrukce, ale ten majitel vlastně má firmu na fasádě, takže všechny ty skleněné prvky, které tady vidíte, tak si vlastně vyrobil u sebe v dílně, takže to nebylo pro něj tak náročný hrozně. Ale to je restaurace z Bratislavy pro sběratele Rettyho Warhola, už je poměrně starší realizace restaurace Kamufláž. Tohle je dům, který jsme dokončili v minulém roce ve Zlíně. Nechceš říct Zlín třeba? Taky. Tady v tom Zlíně jsme se museli dobře popasovat s regulativy, který si určila obec. To znamená, že se tam vlastně smí stavět jenom klasický domy se sedlovou střechou. Jsme samozřejmě měli zadání úplně jiný od investora. Je to, jak vidíte, svažitá parcela, kde jsme chtěli jenom dát takovou kládu, takovou frazitu do toho kopce, ale nebylo to možné, takže nakonec jsme se s architektem, který měl na starosti hlídat tyhle věci v té obci, protože tam je osvícený starosta, který řekl, já tomu nerozumím, na satelům architekta, což se málo kdy stává. Takže jsme došli k jakýmusi kompromisu, že ta stavba se zvenku z těch pohledových přístupů tváří jako klasická sedlová konstrukce, ale ve skutečnosti jsou to půdové střechy. A je to, no, ano, je to taková jako srostlice dvou hmot a třetí zakopaný.
kdy se podařilo tam dostat velký objem toho domu, aniž by to tu krajinu nějakým způsobem zasáhlo a vylejzalo to nad ostatní domky. A je to samozřejmě estetika každému nesedí, je to trošku prostě plechový krabice, jsou to, je to titanzinek před zvětralý titanzinek, takže to taky hodně mám. Ale co se vejšky týče, či ostatní zastavby, to je strašně milosrdný. No, tam se ty tři hmoty, dvě hmoty podzemní a jedna právě tady, tenhle to je bazén, který je vystavně zaseknutý do toho terénu, tak to tvoří takový přirozený atrium závětří, kde se potom v létě žije. To by to bylo poměrně dobře. Ty bazény. Samozřejmě jsme si trošku na sebe ušili byč potom s tím interiérem, protože tam velice těžko těch nepravidelných tvarů se některé věci umistovaly špatně, ale naštěstí zase ty plochy jsou tam veliký, takže se dalo se tam docela dobře vybudnout a ty majitele to hrozně baví a žije se jim tam dobře a bylo to hodně takové, hodně jsme s nimi spolupracovali, aby se to uspůsobilo jejich způsob života a sportům, který provozují a jiným věcem, kočkám a podobně. Vlastně tam nakonec byly se čtyři úrovně. Tady je dámská koupelna, taková barvý doma. Krásný výhled tam je z té koupelny. Samozřejmě tam chodí soused očumovat toho. I dovnitř. Takže to bohou stran. Samozřejmě, takže se tam samozřejmě už museli dát, no počítali jsme s tím, takže jsou tam rolety a vlastně jsou furt zatažený, protože... Tady jsou místě ne, ale... Jo, takže tam chodí ze zona se koukat, tak to bylo. Tam soused, který dělal samozřejmě strašný problémy z principu, tak je udával. Tak. Tohle je, kluci udělali koncept levního domu, který má takovej poměrně volně interpretovatelný interiér. Mám několik variant, ve kterých se může postavit. Je to nízkonákladový dům, kde ta cena je kolem 1,5 milionu. To je vizualizace. Teď se zrovna teda už někde ty domky staví v té větší, asi v 6 celých staví v takové konglomeraci malinkatý. Tady právě ta variabilita je v tom interiéru, že se to může nebo nemusí přestropit, takže buď to je to trošku velkorysejší s otevřeným prostorem, nebo naopak je tam víc, ale tak na to není nic překvapivého. Je to spíše je to konstrukční vymyšlení, by to bylo celé jednodušší. Tohle je jeden z posledních bloků v Černošicích s kortenovou fasádou. Musel se přicházet korten do módy. To měla být původně chatka na víkendy, to postupně trošku přerostlo, jak finančně, tak objemově a dneska už teda ty lidi bydlej. A mají to taky krásný výhled. Museli všechno ostatní prodat. Při tom provítání se samozřejmě spoustu těch provítajů ztrácí. Jako ti neberouka vlastně. Tyhle značenku. No to vidět tady vlastně v tomhle tom záběru. Bývá. To jsou brdský lesy. Vlastně. Zase interiér se snaží vždycky spíš nerušit. Tak tady začínají teda věci školní. Většinou vám tady ukážeme věci, které se nějakým způsobem zrealizovaly nebo jsou ve spolupráci s průmyslem. Tohle je, jste si poznali, že jsou to chirurgické nástroje, jsou na operaci endoprotézy kolenního kloubu. A je to diplomní práce Aničky Kozový, což je teda manželka Jerryho Kozy, který ho možná dostal z vás zná jako slavního architekta. Spolupracovala s ním Beznoska na Kladně a bylo to strašně zajímavé, ona se na to těsně naučila a
To je z takových těch příkladných diplomek, kdy skutečně od začátku ten student spolupracuje na tom vývoji, kdy samozřejmě jsou daný ty nástroje, jejich funkce, jejich použití, je mezinárodně zakodovaný, aby všude ve světě ty operace probíhaly stejným způsobem, ale bylo možné samozřejmě je nějakým způsobem ergonomicky, funkčně, technologicky a materiálově tvarovat a ukládat je do takových košů, kterých se potom vyvařujou a kterých se přenáší na ten sál. Takže to je opravdu hodně komplexní úkol a tady skutečně skoro ten rok nestačil na tu práci. Abych ještě jenom dodal, že vlastně Anička vždycky za tu dobu, co u nás vlastně 5 let studovala, než začala dělat ten diplomní projekt, tak dělala spíš ty estetické úkoly, jako jsou židle, lampy a tak dále, spíš ty bytové doplňky, a když přišla s tím, že bude dělat chirurgické nářadí, tak jsme jí to samozřejmě rozmlouvali, protože je to opravdu technická disciplína, jo, kdy jak říkal Honza, opravdu bylo nutné to konzultovat, jak s chirurgií toho týmu, tak s výrobci. A jenom pacienty se nemusím. No, ale bylo to opravdu náročné. My jsme hlavně ani nepředpokládali, že firma Beznoska bude do toho rizika něco zkoušet vlastně nového. To prostě jsme si říkali, že vznikne nějaký prototyp, který se vystaví ve škole, že jim se ta spolupráce tak zalíbila a začali jí tak důvěřovat. A vlastně opravdu do toho přinesla jednak tu estetiku, ale i posunula dál ergonomii některých předmětů, které vznikly, a dá se říct, že ještě do dneška se to pořád dovyvíjí dál, jo, je to už možná 6 let, co vlastně tenhle diplomní projekt vznikl. Tam je vlastně, co je o tom inovativního, kromě té ergonomie, je to, že ty držadla, je tam samozřejmě strašný problém, že se dá použít málo který materiál. Takže to je ta chirurgická ocel a ty držadla jsou butý. Ty jsou vlastně nějakým způsobem velice složitým, lisovaný a svařovaný k sobě. Oni to právě vyvíjeli společně s technologií, takže je to maximálně pevný a přitom je to lehký do té ruky, takže oni tam stráví, dělají to jak na běžícím pásu, že jsou třeba 10 hodin u toho stolu, takže tam fakt záleží na každém gramu, aby ty doktoři toho chudáci nepadli. Taky jsme se museli díky tomu naučit znát spoustu věcí, že třeba tady ty kleště prapodivný, to je extraktor tibiálních pinů. Mučící přístroje. Tady to je křeslo Honzy Štrtníka, jak je velice úspěšný až absolvent. Občas vidím to křeslo někde v televizi, v nějakých pořadech. Honza Štrtník pracuje, ten potom šel na spoustu stáží do Švédska a dostal stipendium Ingvara Kamprada. A pak posledních několik let pracuje pro Electrolux, jejich vývoji v Itálii, takže to je jako jeden z úspěšně umístěných absolventů. No, i pro Hradecký klustrin design tady spolupracoval. To je Marie Hostinová, hodinky zase pro Prim, který teď konečně snad po mnoha letech, to je asi 5 let stará práce, kdy nakonec si to stejně dělal úplně sama, vůbec si s tím nepomohli, jak si to substružila, frajzovala někde po kamarádech, jestli se tam jiným. A tak teď konečně po letech přišla na to, že by vlastně mohli to vyprodukovat a začít vyrábět. Roman Batiška, další absolvent úspěšný, ten teda je na volný noze s kolegou, dělají hlavně interiérové záležitosti, tak tohle jste taky super věc z městského mobiliáře, jednoduše vyrobitelná, funkční a ISK. No, spolupracuje teda s... Vyrábí to MMC, to je
takový velký výrobce městského mobiliáře. Velký hráči evropské výtazky už. Lucie Koldová, o který jsme tady mluvili, jaký má úspěšný lampy, tohle je její diplomka. Ona je sportovkyně, bývalá reprezentantka v trojskoku, a takže má k sportu blízko, tím pádem si vybrala sport jako svoje téma na diplomku. A tohle ona vždycky byla jako velice, život neměl nikdy lehký, musela se protloukat hodně. Takže její téma bylo, jak využít multifunkční předmět, který by fungoval stejně tak jako nábytek, tak jako cvičení pomůcka. Máme času dost ještě. Cvičení pomůcka, takže to jsou stoly a skříně, které současně se dají změnit na rybstoly a nevím, jak to pomenovat česko, ona to má ty Tyršovy názvy. Tohle tam není voda, ale to je nějaký moc hezká. Ještě 90% studentů našeho ateliéru jezdí na kolech velice intenzivně, včetně toho, že dělají triál a teď všichni se zbláznili a jezdí na těch fix gearech. To znamená, že to jsou ty člapy, že oni se do toho přišněrujou a jedou bez brzd a jenom bagoři totálně. Ale úplně na tom ujíždějí skoro všichni kluci, tam snad není jediný, který by to nedělal. A, takže ty kola mají rádi, občas tam nějaký kola děláme. Tohle je takový monokok, měli dělat městský kola, takže dělali to nesnad do prototypole do modelů 1:1. Tohle je jeden z těch dobrých příkladů. A tam byl ještě ten takže tohle je další diplomka Petra Mikoška, který taky dneska úspěšně má svoje vlastní studio se svým přítelkyní, studio Boa. A to se vlastně pomenovalo, to studio Boa, tady po tomhle tom křesle, po jeho diplomce. Asi není potřeba tomu víc vysvětlovat. Ano, je to tak. Petrovi vždycky všechno strašně dlouho trvá, hrozně se strašně rozmejší, než se rozhodne. A dostal se díky těm svým nerozhodnostem do takového časového presu, že tu diplomku, kterou měl rozpracovanou, týden před odevzdáním totálně změnil a udělal tohle to křeslo. To on trvalo týden. Asi 14 dní mechanicky přehání. Tohle je teda další z těch kol od Tomáše Vargy. To má takovou speciální tašku, která se vkládá do toho rámu pro lidi, kteří potřebují se vozit na kole, aby trošku větší A3 a B1, tak B1 na A3, takže tam vlastně ten rám je tomu způsobený, je to speciální taška, která se tam vkládá. To kolo pro architekty. Několik let spolupracujeme s Nike, děláme pro ně různé expozice úspěšně, oni nás úspěšně obouvají. A tady právě se rozhodli, že tohleto kola udělají opravdu funkční prototyp. Tohle to samozřejmě do určitý míry taky funkční prototyp, ale zvařovaný ve škole a doma a tak dále. Zatímco oni teda by měli udělat skutečný výrobek. Teď to zrovna, co to blíží se tak vyvrcholení. Další diplomní práce Ládi Žáka. Láďa Žák taky dneska má svoje studio s kolegama. Tohle je Pokolstry? Původně MM Interiér. No, ale Pokolstry. Jo. Teď to dělá nějaká zlická firma. Myslím, že ne. Ne. MM Interiér to měl dělat, ale... MM Interiér a teď převzala to, ta firma se tam vydělala na kůži. Ale je to pěkný. Je to pěkný, dobře se v tom sedí, jmenuje se to kubikula. No. Kubikula, asi taky nemusím vysvětlovat ten důvod toho názvu, je docela čitelný. A je to takový krásný příklad věcí, která je logická. To máme nejradši, to se snažíme ty lidi docpat, aby ta věc měla logiku, to už je stránka, a to tahle má. No, ta v podstatě nemá chybu. Možná cena.
Dalš, to je sklo Daniela Gonzálese, který se teď už taky vyrábí v Bohumě, v té firmě, co jsme o ní mluvili, v těch bláznech, co v největší krizi českého sklářství postavili novou sklárnu. Dekorováno robotem. Dekorováno robotem, jo, a to je důležitá věc, jsme o tom nemluvili, tahle sklárna. Vlastně tu sklárnu svoji postavili kvůli tomu, že oni jsou nejlepší na světě ve vývoji a výrobě robotů na dekorování skla. A vyrábí skutečně 3D brusky, které se fungují v podstatě jako trojosá fréska nebo trojosá bruska, akorát jsou způsobený na sklo, kde největší problém je asi, jak tam to sklo vždycky upevní, protože je to křehký a pruží to a vlastně se to chvěje. A oni skutečně jsou jako špička na světě, dodávají všude možně a přemýšleli, jestli vlastně mají si dělat tu sklárnu, když prodávají ty stroje a za chvilku všichni budou schopni vyrábět to, co oni, ale ta logika toho automatického skla, který je přesně definovaný v těch rozměrech a toho robota, který se používá k dekoraci, tak aby bylo čitelné, že to není ruční práce, že to nedělali kuliči tamhle na písku, na klasickém kameni, ale že to skutečně je technická věc, tak to nás hrozně zaujalo, protože jsme do toho šli s nimi na toho celý akce a pomáháme tomu. A oni to pořád tak táhnou tu technologii dopředu, že stejně než si to ostatní koupí, tak oni už stačí si to amortizovat a vyrábět věci, které ostatní ještě nemůžou. Já jsem to strašně zapotal. A ty stroje se jim líp prodávají potom? Jo, samozřejmě. Se jim oni říká, to viděli pak, proč jste chytrý. I stroje, i to sklo. Trochu nás mrzí ještě, že tady v té prezentaci nemáme i fotky z té továrny, protože je to strašná radost a jsme na to strašně pyšní. Myslím, že asi vy budete taky, když to někdy třeba uvidíte, nebo něco takového v Čechách vzniklo. Já vím, že tady vyrábíme docela dobrý auta, že tady německý, že tady děláme spoustu jiných výrobků, ale v tom skle jsme v určitým období opravdu byli světová špička a v těch 90. letech to tak spadlo hrozně dolů, že už na tom rovnou z výroby šla cedulka sleva a dostalo se to do těch dolních regálů v obchodech a ten tvár a dekor a vůbec, jak se to celý prezentovalo, tak to strašně samozřejmě utrpělo. No to, co se s touhletou malou firmou snažíme, se vrátit zase zpátky a opravdu dneska už vystavují na frankfurtském, na tom nejdůležitějším veletrhu se spotřebním zboží z týhle čtyři, hnedka vedle Alézy, hnedka vedle Italy a těchto renovovaných firm a opravdu už mají první větší zakázky, takže určitě budeme držet palce. Mají fakt postavenou krásnou plechovou halu, kde mají jak ty ruční technologie na prototypování a na ty malosériové věci, tak i už ty lisy a různé roboty a ta finální rafinace a ta dekorace, tak to už je úplně vlastně na té nejšpičkovější úrovni. To je ve světlí? To je přímo ve světlí. Je to proti jako tý světelský velký skládky. Je to trochu provokace. Naproti. 100 metrů. A je to sranda, protože ty obchodníci, když tam přijedou si dvě z Japonska, z Číny, tak jdou na jednu stranu a pak na druhou stranu. Takže samozřejmě v té klasické skládky ve světlí kupujou obrovskou vázu za 300 Kč, což se jim líbí, ale nechci říct, že je úplně ošklivá. Ale je to prostě váza za 300 na krámě, tohle samozřejmě je trošku dražší zboží, ale taky to má velikou přidanou hodnotu. Já jsem moc rád, že v té kolekci, kromě pana Wiesnera, je třeba pan Šatola, ale je tam ta nejmladší generace, takže je to taková jako prestižní přehlídka toho umu návrhářů, které tady máme nebo jsme měli. Ta logika té skládny, ta technologická logika té skládny tkví hlavně v tom, že oni jsou strašně pružní, že se jim vyplatí změnit formy třeba jednou za den, nebo ne v průběhu, jakože každý den můžou tam dát jiný formy a dělat jiné věci, takže se vyplatí ta série už asi od 5000 kusů, což je
u sériové výroby jako naprosto směšné číslo. Takže můžou dělat opravdu věci pro nějaký třeba hotely, jakože si hotel nechá udělat svoje vlastní sklenice, jako 5000, což je zcela reální číslo třeba pro malý hotel. Tak, takže ta jejich pružnost ještě skutečně nejsou rozjetý, zatím se to drží nad vodou, ale nabírá to na obrátkách a snad to tady přehazujem jako kost, ale co ještě bylo moc příjemné na konci minulého roku, že vlastně dostali jsme zakázky od firmy Chanel, že nenavrhoval se teda tvar v Čechách, ale oni přišli s tím, že chtějí dělat ze skla nejlehčí flako na světě. To znamená, někde opravdu už to vyvíjí asi 5 let, už to vlastně mělo být teď spuštěno, ale je to taková asi skleněná krabička, vyfouknutá ze skla a potom posléze obroušená na co nejtenčí možnou míru. Takže opravdu, když to máte v ruce, tak je to jak tenonký plexisklo, ale přitom to má tu kvalitu, ten chlad, tu přesnost toho skla a bude to i ven tady s tou větou nejtenčí nebo nejlehčí skleněný flakon světa. S tím se to bude ukazovat a promoutovat velmi, velmi brzo. A, protože to se samozřejmě nemůže nabrousit rukama, to by každý ten flakon stál nehorázný peníze, tak na to tady ti pánové ve Světle nad Sázavou zkonstruovali jaký robůtky, kde se to různě uchycuje a překlapá a opravdu to vypadá, vůbec to nepřipomíná něco, co známe z těch starých skláren tradičních. Jsou to taky multifunkční roboty, které to opracují. Ale ty fotky logicky nemáte. To prostě nesmí ani říkat, jasně, že to zapomeňte, že to ta firma Chanel to velmi drží pod pokličkou, ale potom ta série je obrovská, to jsou opravdu desítky milionů kusů, je to celosvětová věc a musí se to okamžitě s tím nasytit celý trh, takže i ta distribuce, sklady, a najednou se musí postavit na to 2 domy, aby se kam bylo dávat, jo, takže. A ten Jirka Trtík, šéf v té sklárny, ten vždycky řekne, jo, já vám to nějak udělám, no, a teď prostě nějak se to dělá, jo, ale je to teda šilenství, prostě občas. Tady to je od Jakuba Poláka, který vlastně pracuje taky u nás ve studiu Olgoj Chorvoj, zároveň u nás studuje, ale určitě o něm taky uslyšíte jako o Danovi Gonzálesovi, který už si založil svoje studio Mutanta, tak Jakub Polák teďkon vlastně má studio, které se jmenuje Deform a v současné době už je zastoupen i ve sbírce Rossany Orlandi z Milána, velmi renovované galeristky, která tady byla na design bloku a hnedka si chlapce oblíbila, takže teď tam vezli svoje první kusy nábytku, tak Jakub taky vlastně pro Bohu udělal tento set, který je jednak prolisovaný a v těch prolisech ještě potom odekorovaný, je to taková specialitka, ale museli bychom to tady mít, aby jsme vám to mohli ukázat. Tady to jsou sklenice a set od Elišky Kuchtový a tam je na tom takový velmi jednoduchý, jaký čárkový dekor, ale... To je zajímavý, že ona je výtvarnice, ona je navrhářka obuvy. Jo, to tady byla paní Rochová, oni jo. A vyhrála taky teďko Národní cenu za studentský design. No, mimo jiné, já jsem ji potkal minulý týden, když jsem měl na ten mezonopřek do Paříže, tak kolem mě proběhla ve svých nových botech od firmy Camper, kterou máme moc rádi, španělská firma, je taková pro architekty, tak tam navrhuje jako jedna z hlavních designérů dneska, což je fantastický úplně. Ještě jako studentka pro, řekněme, úplně tu špičku výroby. Tady to jsou židličky s firmou Tom, dětský židle. To byl taky takový pěkný úkol, že vlastně celý ateliér pak pracoval na jednom tématu. Dneska na klauzuli máme zadaný téma, děláme jakou trochu nudnou věc. Držáky koupil nový doplňky, ale taky je to vlastně pěkný, když se to potom nainstaluje v celém ateliéru jednotně a je to jeden produkt. To je vlastně tradiční tvarosloví ohýbaného nábytku s takovým plným sedákem a nohama z ohýbaný přechličky. To je taková židle se skrývačkou, která má takový vnitřní prostor na uklízení nepořádku v dětských pokojích, taková
taková jako bedinka vlastně. Model Del González. A to je vše. Tak my jsme vám rádi poděkovali za pozornost a pokud máte otázky, tak mě rádi zodpovíme. Přišla pozvánka do zvuku. Jenom vlastně pro vaši práci, když je to typická taková diverzita, jako potom široká, že by, jak se týká technologii materiálu, tak je vlastně těch oborů, je technologie, je obor, je klient, pro kterého byste si přáli dělat tam vlastně zatím, jako je forma, kterou byste rádi zpracovávali, ale zatím nebyla příležitost takové práce dostat. Motocykly, auta. Všechno. Všechno, co je za to. Nás baví skoro všechno. Já jsem to musel velmi čekovat toče SRO. Samozřejmě vždycky jsme šťastní, když můžeme dělat nějakou technologii, která je nová. Protože to je jedna z mála možností, jak dosáhnout nějakého jiného, nového, nový estetiky, nového tvarosloví, díky nové technologii, novému materiálu. Teď mě nenapadá nic, jako by, co by existovalo teď a by jsme potom toužili, protože jsme vyzkoušeli skoro všechno z těch dostupných, ale rozhodně si myslím, že bychom hrozně rádi dělali pro nějaký takový agentury, jako je třeba NASA. Jo, je tam skutečně člověk, je to třeba ten Honza Čtvrtník, díky tomu Kamprádovu stipendiu, byl zrovna ve škole, když spolupracovali s NASA, takže tam trávili asi dva měsíce a hodně o tom vyprávěl. A to je třeba zkušenost, kterou my bychom hrozně rádi měli, protože tam ty věci mají opravdu maximální logiku, co se dělají. Tam skutečně ta estetika je vlastně výsledkem mnoha hodnot a mnoha důvodů a mnoha logik. A i materiály super modernizované. Ku podivu, vlastně NASA nepoužívá ne ty úplně nejmodernější materiály, ani nejmodernější techniku. Tam je daleko důležitější spolehlivost. Spolehlivost je nejdůležitější kritérium. Takže vlastně počítači, které se dávají do těch raket, jsou z našeho pohledu naprosto přepotopné. Protože ty jsou tak jako stabilní a vyzkoušený, a to je důležitější, než to, aby byly skvělé. Já jsem ještě to trochu myslel tak, jestli jako realizují, nebo jestli děláte do šuplíku návrhy, které nemají vlastně v současné chvíli třeba prostor k tomu, aby byly realizovány jako po té formální stránce. Maličko, dřív víc malinko, dřív jako jsme mývali, ale spoustu těch věcí se postupně jako by vyplnilo, asi málo. No je vlastně hrozně zajímavý, že vlastně my často dostaneme nabídku na spolupráci s nějakou konkrétní firmou, přijedeme do výroty a prohlížíme si možné technologie, a okamžitě nám to v hlavě šrotuje a už si špitáme, že to by se dalo použít na úplně něco jiného, že jo. Z toho místo židle můžeme udělat lampu nebo prostě různý ty firmy dneska propojit, jo. O tom jsem mluvil minulý týden s Arikem Lévem v jeho ateliéru v Paříži, který má vlastně hrozně podobný záběr jako my. Že on dokonce dělá i grafický design a realizuje, má samozřejmě díky tomu, že v Paříži je velmi úspěšný a řadu mezinárodních klientů, jako je třeba Cognac Hennessy nebo firmu BAB Italia na polstrovaný nábytek, ale přesně fúzuje různé technologie, propojuje. Zrovna byla neděle, on tam měl vlastně jednání se svým manažerem, se sklárnou, s výrobcem lamp ze Španělska. A když mě tam viděli, tak mě hnedka chytli a říkali, nemohli bychom tady v Čechách dělat širmy z nějakého konkrétního skla. A hnedka jsme domluvili schůzku a to se sem přijede. A teď vlastně jako skáčeme vlastně z různých technologií. Jo. To je vlastně, ten čas je vyplněný opravdu takovouhle budování takové sítě a struktury, jak lidských zdrojů, jak těch jednotlivých návrhářů, tak samozřejmě různých technologií. Já musím říct, že poslední dva roky pozorujeme strašně silný zájem, což považuji za tak pozitivní znamení, že tady o Českou republiku, o český inženýry, kreativitu, ale i o řemeslníků je obrovský zájem a
že vlastně se sem potáhnou nejen výrobci, ale i designéři a že jim snad máme co nabídnout. Že to, že v tom musíme vydržet. Že my tomu věříme. My jsme před desítkami let, opravdu před 23 lety, když jsme založili studio, tak jsme od Denise Santacchiari dostali plánu, aby jsme k němu šli dělat do Milána. Asi by, řekněme, ta cesta průmyslovým výrobkům byla rychlejší v Miláně, ale já musím říct, že toho moc nelitujeme, máme tady rodiny, mám děti a zázemí, všechno možné, ale i prostě ty příležitosti opravdu přišly. Sice to trvalo asi desetinásobně díl, než jsme si mysleli najedně na začátku, ale opravdu to přišlo a věřím, že pro naše studenty je tady obrovský potenciál, co dělat. Samozřejmě je to fakt tvrdý chleba, to všichni designéři mladí ucítí za chvilku, už až z té školy vylezou, ale ta šance tady je. Takže přejím hodně úspěchů v tom hledání a nacházení nových impulsů. Jak v tom duchu, jak mluvíte o té technologii, jak jsem se chtěl zeptat, vlastně je vidět útek s Klárem, že to je design a technologie ruku v ruce. A je, nebo jestli je nějaká míra toho, takhle, když někdo pozná tu technologii stávající, jestli dobře by poznal všechny její omezení a studoval tak dokonale, aby byl sám omezený, aby se ten designer někdy může předběhnout ty konstruktéry a trošku je domáčnout tomu, aby vymyslel něco nového. Samozřejmě znalost technologie je strašně omezuje. Mnohokrát se nám stalo, a zkoušeli jsme si to na vlastní kůži, že přijít úplně nepolíbený může přinést nový přístup, nový a nebo pak ty technologie někam nakopnout. A když ty technologové, které tam jsou otevřený a baví je to. Ne, tak, že říká, že to nejde. Tak je, často by je to v životě nenapadlo, protože mají ten strach přirozený, tak, mají to zakódovaný, takže určitě neznalost technologie je často velkou pomocí a impulzem. No, to děkuju. Ano. Zrovna jedna věc, když takový mladý umělec začínající z Pavla Kulí hledá v první řadě krásu, ale v druhé řadě spadl nějaký profik. Jak mu radíte, aby nepřišlo to duševní pohlaství rukovní moci, který do toho vpádá proti tomu skopírování? Protože to je taky důležité. Tady jsou obrázek, tak to je velice originální nápad, kdo to vidí, ale všechno nemůže kopírovat. Jak to se posunuje, jak se to stojí třeba ta ochrana? Důležitá věc je, samozřejmě ta ochrana stojí strašný peníze, to si jako můžou rovnit firmy a někdo ze začínajících designérů, pokud nemá za sebou nějaký background finanční, si to nemůže dovolit. Ale stačí už to, že se podaří to někde vystavit, někde opublikovat v časopise, jet s tím na veletrh, na design blog a to už samo o sobě samozřejmě do určitý míry pomůže tomu případným pozdějším sporu s potenciálním kopistou. Tak jinak bohužel samozřejmě každá ochrana autorská je strašně drahá. Chce to prodat mocné, silné firmě, ta si to ochrání. Tak jo, my jsme samozřejmě ze začátku, kde jsme začínali v době, kdy tady neexistovala žádná struktura, kdy nebyli novináři, kdy prostě vlastně o designu se moc nemluvilo, jako kdyby neexistoval. A proč to říkám? Co byste se to ptal? Nebylo třeba co chránit, když se o tom napsal. Jasně. Když se nepublikoval, to nikdy. My jsme jako vlastně se na začátku říkali, že se to budeme teda sami vyrábět, protože nebyl kdo by to vyráběl, tak jsme se to vyráběli sami, nebo lepší řečeno organizovali tu výrobu, takže jsme s tímhletím taky se trošičku pasovali, pokoušeli jsme se chránit aspoň třeba na řázech a podobné věci. Stejně nám to jsem tam někdo sebral a nakonec je i to jeden z důvodů, proč jsme si v určitě době řekli, že už nechceme nic vyrábět. Kromě drobností, které děláme jako si pro radost nebo pro někoho nebo nějakých malinkých serií, tak jsme se úplně odstřihli od té výroby, protože tohle je prostě strašně složitý a strašně nákladný a strašně náročný a bere nám to hrozně energii a nervy a prostě. Jenom ještě k tomu dodám jednu věc. Náš kolega slavný Tom Dixon z Londýna vlastně patří k zakladatelům ty punkové vlny nábytku postindustriálního z
spolu s Ronem a Radem, tak ten vlastně celý 90. leta šíleně živořil. Sice navrhoval třeba pro renomované firmy jako Kapelíny, udělal dokonce v té době už židli pro Vitru, ale věci se moc neprodávaly, Kapelíny nikdy nikomu nic moc nezaplatil, ale každopádně byl natolik známý, že ho zaměstnala IKEA pro svoji dceřinou firmu a on teda mohl jezdit po celém světě a naučit se ty jejich technologie a s tímhletím know-how si založil si před 5 lety svoji firmu Tom Dixon a vlastně udělal takovou zkratku mezi návrhem a tím, kdo si to kupuje. To znamená, není tam ten obchodník, ten manažer a vlastně ty věci, i když jsou technologicky složitě vyrobený, tak vlastně jak je ta cesta napřímená, tak vlastně ta cena se nezdvojnásobuje při každém tom kroku. Jo. A tahle ta jakoby jeho přímá cesta návrhu a prodeje se takhle dostává na trh. Uvidíme, jak bude úspěšný, protože on je jeden z mála designérů, který sám tu věc vyrábí, produkuje a dává na trh. Dokonce zase na Maisonu v Paříži byl, na tom stánku, on to sám si ji prodává. Já osobně bych to teda nikdy nechtěl. Vy si vemete, že prostě kolik je těch veletrhů za rok, to je několik desítek míst, které vy musíte obět. No možná je hezký cestovat. Člověk řekne, v Paříži, jasně. No, že ono tam zrovna sněží, ono neletí letadlo, ono prostě musíte tam se zodpovědný za ty lidi, kteří vám postaví stánek, jestli máte vytištěný všechny materiály, jo, tisíce telefonátů, obchodních schůzek, aby se dostalo to zboží tam, kam má. To prostě není práce pro designéra. To je můj názor. Myslím, že on to zvládne klobouk dolů, ale osobně tomu dlouhodobě vůbec nevěřím. Co to baví? Nevím, jestli to baví. Teď už nemá cestu. Ale nebude cestu zpátky. Jo. Je to velmi náročné, ale pokud vám stačí, že budete dělat nějak pár produktů a ty budou tak krásně a krásně vyrobený a bude mít o to svět zájem, aby nebudete chtít z toho udělat nějakou obrovskou firmu, tak to asi jde udělat, ale je to fakt teorie, to se musí zkoušet. Jako vždycky je nějaká šance to dostat na trh. No. V současné době ve světě velkou novinkou jsou nanotechnologie. Uvažujete i vy, že byste se do této oblasti pustili? Tak my jsme asi neměli úplně tu příležitost zatím, protože spíš jsme přemýšleli o tom, že to je spíš na bázi třeba textilu, nebo opravdu, že to nevidíme, kromě třeba prototypů, protože vím, že vlastně se dělají modely s nanotechnologickou technologií, ale nenašli jsme zatím třeba v nábytku nebo osvětlení důvod tou technologií se vůbec zabývat. Ale samozřejmě nás to fascinuje. No. Já jsem si chtěl zeptat, jak vlastně se generuje třeba u vašich skleněných objektů. Někdy to je zřejmý, ale jak vzniká název nebo pojmenování? Jak vlastně vůbec vznikl název ateliéru, jakoby to všechny tam. Takže bychom nevěděli, co to je, ale... Jak jste si mohli asi teď za tu krátkou zkušenost, co tady s náma máte, za tu hodinu všimnout, tak nás to navrhování nebo vůbec tento svět docela baví takže my se tím taky bavíme a opravdu někdy ty věci můžou vzniknout při čištění zubů nebo na toaletě, ale je to opravdu tak, že prostě velmi často se stane, že něco vznikne, je to ve výrobě, je to na veletrh, my máme plnou hlavu s tím, aby to bylo nějak vyrobeno a oni volají z marketingu, že prostě potřebují nutně prostě název, že se to opravdu vymýšlí ad hoc v tu vteřinu, než se do tiskány, kdy je to velmi rozumová, promyšlená záležitost. My se snažíme, aby v těch našich věcech byl nějaký, ne snad vtip, ale aby to mělo nějakou nosnou myšlenku, aby ta věc měla důvod svýho vzniku a často ten název vypovídá o tomhle tom třeba primárním důvodu třeba estetiky nebo zvolené technologie. A ten název vašeho ateliéru teda? To jsme byli ještě malý. Studio, není ateliér. Vy jste pod katedrou? Ne, to je soukromý. Proč Olbor Korcho? Samozřejmě, vzpomínám jsem si čet o těch mongolských
tvorech, které možná existují, možná ne. Ale prostě líbilo se vám, jak to zní, ten zvuk. Jo, to stačí. My jsme se několikrát potkali s lidmi, kteří opravdu s tímhletím démonem mongolský pouště se potkali. My jsme ho zatím teda naštěstí nepotkali ještě. Ale nás docela bavilo. Když jsme studio zakládali, to bylo přesně taky takový ad hoc. Jeli jsme tenkrát vystavovat ze studenty vedle firmy Triade, italský, která v těch půlce 90. letech opravdu slavila obrovský úspěch. Novináři se vlastně na to úplně slítali jako osy na vernisáži, opravdu bylo několik tisíc lidí. Tak nám Bořek Šípek tenkrát umožnil, aby jsme tam jakoby v koutku si vystavili své prototypy. No a tak oni všichni se ptali, no a když teda spolu děláte už několikátou věc, tak se nějak musíte jmenovat, ne? Tak něco, co si zapamatujeme, jaký to ABC, BBC, CIA, nějaký prostě tyhle názvy. My jsme říkali, hele, my jsme z východu, my jsme chtěli, aby to znělo takhle jako exoticky, no a pak jsme si mysleli tuhle tu blbost. No. Ale je to dobrý, takhle každý si to zapamatuje. Já když jsem to slyšel poprvé, tak od té doby, kdykoliv už jsem o vás slyšel, tak bylo jasný, kdo to je. Kouzlo nechtěného funguje. Ale funguje. Jak jsme jezdili na tom skútru, tak samozřejmě jedna z veselých příhod byla taková, že Honza se proháněl s manželkou po centru Milána, chytli ho policajti bez přilby. No, druhý den jsem řekl, já jdu druhý den, byla neděle ráno, krásný sluníčko, Italové prostě volali z dálky, co to je za krásnou motorku, jako podivuhodno to plechový prase, příšerný čumák to má. A najednou prostě černá uniforma, stopka, zastavili mě a teď tam byl nalepený tu cedulku a na policajt říkal I know you are Ogo-Čo-Čo. Takže i tenhle ten, jako nepříjemně se to zapamatoval, ten policeman a musel jsem se sednout z motorky, takže jsem byl taky bez přilby, jsem mu vysvětloval, že se u nás s přilbou na skutru nejezdí, ale musel jsem jí odtlačit za roh, samozřejmě, aspoň. Takže, Naši, jak dělali jednou motorky, myslím, někde v Indii, tak ty Indové to pojmenovali jede. A oni říkali, proč? Ty Češi prejzvali jede, když ji postavili tu první. Ne? Takže někdy to vzniká dost návod. Je vlastně u vás v ateliéru, jako věcím tím ateliér produktového designu ve škole, něco, co je prostě základně nosní a co vlastně skutečně sledujete po celých 6 let toho práce se studentem? Asi je to asi ta logika. Ty věci musí mít smysl, musí mít logiku. To je jakoby to nejdůležitější, co sledujeme a pak všechno ostatní. A u těch přijímaček tam to je těžký asi. Víc nápadů nebo... Tak tam je, samozřejmě, my máme několik škol, ono to vypadá, ty přijímačky jsou možná na všech těch školách stejný, někdy jsou to opravdu testy vědomostní, kdy je to úkol typu nakresli ruku, nebo my opravdu potřebujeme vědět, jestli už někdy drželi tušku v ruce, jak jsou připravený s domácíma prácema, jestli někdo to tam dá na téměř toaletním papíru, nějaký skici, je vidět, že to je naprosto jako odfláknutý, někdo to má zase úplně až moc vynímraný, takový ustrašený, takže prostě. Ale je fakt, že o ty talentovky je zájem mezi našima studentama, takže ta komise má třeba 10 členů a opravdu si to tam přihazujeme ze stolu na stůl. Takže těch někdy 30 lidí, někdy 50, někdy 70, kteří se hlásí do toho ateliéru, tak z toho se berou ty 2-3. Ono, je to samozřejmě těžký. Člověk nikdy se nemůže být 100% jistý, jak to dopadne. Občas se sekneme, stává se to. Většinou třeba máme rádi lidi z gymnázií, protože ty jsou schopni o těch věcech přemýšlet daleko líp, než... A nejedou rutině v nějaké? Nejedou rutině, jako na těch, třeba na pražský, tam na té hračkárny, tam na žiškárny, ty jsou ukreslený, ty prostě furt dělají nějaké krajinky a nějaký dřevíčka se tam šmrdlají. A oni mají řemeslo, umějí vzít tu tušku do ruky, ale už o těch věcech nepřemýšlej tak, jak my potřebujeme, aby skutečně ty věci, aby věděli, proč to vlastně dělají, proč má vzniknout nová židle. Jako, že bude mít jinou křivku, ne, to musí mít vždycky nějaký důvod. A to je ten problém, který, to mají třeba opravdu lidi z gymnázií daleko lepší, ale zase samozřejmě nemůže přijít gymnazista s dobrou hlavou, aniž by dokázal jako něco nakreslit. Takže to řemeslo je takový předpoklad. Spíš samozřejmě koukáme na ty domácí práce, koukáme na všechno, všechno si
obodujeme a hodně dáme na to, jak se ten člověk jeví jako osobnost. Protože ty studenti, nebo suma jejich kvalit určuje kvalitu toho ateliéru, ne my. Takže čím lepší lidi my tam máme, tím ty výsledky potom se tak podpoří navzájem. A pak když tam přijde nějaký jeden imán, ty je schopný to stáhnout vlivu. Ale je fakt, že z 50 bude 6 velice dobrých, a když z těch 6 se vám podaří vybrat ty 3 trfice, tak jo, ta šance tam je poměrně velká, že vyberete dobře. No. Jsme letos, vlastně už loni, na podzim, letos to bude pokračovat, udělali vlastně výstavu absolventů, která se jmenuje Jeden za druhým.